Jablonecké divadlo uvádí Hvězdy klasiky, světové operní árie v podání sopranistky Kateřiny Kněžníkové a tenoristy Dušana Růžičky. Zazní árie z Wagnerových Mistrů pěvců norimberských, Bizetovi Carmen, Pučiniho Tosky, Smetanovi Prodané nevěsty, Dvořákovi Rusalky a Jakobína, Čajkovského Pikové dámy a mnoho dalších. To vše za doprovodu Královéhradecké filharmonie pod vedením dirigenta Norberta Baxy. Hvězdy klasiky v Městském divadle Jablonec nad Nisou ve čtvrtek 30. listopadu od 19 hodin.